Ahoj lidi, já vás vítám u 12. epizody nesmrtelného průchodu hrou Nio. A ještě předtím, než se teďka pustím do nějaké mise, tak tady potřebuju něco vysvětlit a ukázat, takže pokud by někoho zajímala vyloženě jenom akce, klidně si to posuňte o pár minut dopředu. Smyslem tady těchto videí, toto už je 12. smyslem tady té série celé je ukázat vám, že od samého začátku, kdy jsem pustil novou hru, až do konce, nevím kdy ten konec bude, takže je možné tuto hru hrát a nezemřít přitom. Nicméně, já když jsem se dostal z té úrovně Way of the Demon na tuto úroveň Way of the Wise, tak kdo viděl tu předchozí 11. epizodu, tak určitě jste ho viděl a vycítil, že pokud já jsem měl level 279 a dělal jsem mise level 720, tak být 450 levelů pod tím doporučeným levelem té mise není moc dobré. Není to vůbec dobré, ne že to není moc dobré. No a já jsem to teda hrál opatrně, jo? Vymlátil jsem hromadu nepřátel, za každého jsem dostal miliony, desítky milionů. Během chvilky jsem udělal 40-50 levelů, jo, teďka už jsou levely, já nevím, 320 nebo kolik. To se za chvilku podíváme, ještě na nějaké atributy, na nějaké věci, to se podíváme za chvilku. Každopádně, kdo viděl tu předchozí epizodu, tak určitě vidí a asi si sám aj říkal, že to hraju tak trochu, jak to říct, slušně, při posraně, jo. Já to sám uznávám, hrál jsem to prostě opatrně, hodně opatrně, a i přesto, že jsem to hrál opravdu hodně opatrně, tak i když jsem těm nepřátelům třeba zničil zbraň, dal jsem jim status Ailment Weakening Weapon, nebo jsem jim dal status Ailment Blaster, nebo jsem jim dal třeba oba dva tady tyto negativní efekty, tak oni mě stejně zabili na jednu ranu z toho důvodu, že nejenom tím malým levelem, který mám, ale já jsem měl taky špatné věci. A i když jsem si vyrobil jakože staré věci, a i když jsem si vyrobil nové věci, které byly třeba kolem levelu 220, tak ty moje věci měly naprosto random ability a měly plus value třeba 1 anebo 0. Jo, byly holé ty věci, úplně čisté random věci. No. Tak jsem teda říkal, že potřebuju najít nebo vyrobit nové věci. Zkoušel jsem, něco jsem našel, něco jsem si vyrobil. Každopádně ten hlavní problém spočívá v tom, že pokud chceš nějaké dobré věci, potřebuješ na to prostředky. A já jsem se v té minulé epizodě pořád dokola potýkal s tím, že jsem umíral. Furt dokola jsem umíral. Vždycky jsem umřel a ten quick change mě z toho vytáhl, jo? Takže nejdůležitější a podstata toho, co tady dělám, celé této série, všech epizod v této sérii, smyslem toho je, aby tady devs, aby tady bylo nula. Ty další čísla už jsou zbytečné, jo? Zabití ze zadu, zabití ze předu, typ smrti, jestli ses utopil, jestli ses uhořel, jestli spadl ze skály. Nedůležité. Toto je hlavní cíl moje snahy. Nula smrti. Nicméně, pokud já budu dělat mise, které mají 450 levelů větší než já, tak mě dřív či později někdo zabije a někdo mě zabije úplně. Ten quick change mě z toho nemůže vytahovat do nekonečna. A abych já měl dobré věci, potřebuju na to prostředky. A v té minulé epizodě jsem se pořád dokola potýkal s tím, že jsem... Moment, ukážu. Že jsem neměl počínaje peníze, ale já když si dám takto Reforge a teďkaj, dám si Temper, tak
Mě to stojí Umbra City, jo? Teď momentálně mám 3 Umbra City, žádný Quality a žádný Fablet. A kdybych si chtěl něco změnit, tak mě to stojí 21 546 zlata s tím, že už to mám opravdu hodně vylepšené. A když bych dal Reforge, tak na Reforge to chce Spirit Iron Chunk, což nemůžu. On je to ani nenabídne. Jo, já to nemůžu změnit, protože nemám ten Spirit Iron Chunk. A když bych to změnil na Divine Fragment, kterých mám 12, tak to si reforgenout můžu, ale jeden ten reforge mi stojí 34 000 s tím, že to mám neskutečně hodně vylepšené. Já to mám o 24% levnější, než to má být. Takže to normálně stojí třeba 42 nebo 43 tisíc. Jo, mě to stojí. To znamená, že já nemám fragmenty, nemám Anima Stony, nemám Spirit Iron Chunky a nemám peníze. Jo, vůbec žádné peníze a nemám ani věci. Nemám absolutně nic. A z toho důvodu, protože jsem tady tuto epizodu chtěl už jakože, aby byla trošku za první svížnější a za další, a to především, abych furt neumíral, protože někdo tě fakt může zabít v tom vzduchu. Ty se narodíš z toho quick change a on tě plácne ve vzduchu a končíš, je po všem. 30, 40, 50, 100, 200 hodin gameplaye, je po všem, jo? Takže já jsem sice chtěl, abyste to viděli úplně od samého začátku až do konce, abyste viděli všechno, že to jde, jak to jde a že to jde. Každopádně, aby ty věci, které potřebuju, aby ty věci za něco stály, tak já na to potřebuju ty peníze, ty materiály, ty Umbra City. Jo, ale když ty Umbra City nemám a točím třeba 11. epizodu, tak já si to nevykouzlím, já si ty Spirit Iron Chunky a ty peníze nevykouzlím, protože já ty věci můžu buď to rozložit a budu mít ty Spirit Iron Chunky, budu jich mít teda pár, ale dobře, a nebudu mít peníze, anebo ty věci můžu prodat a budu mít pár peněz, trochu, a zas nebudu mít ty Spirit Iron Chunky, a když jich prodám nebo rozložím, tak nebudu mít Divine Fragmenty, prostě nemám na to prostředky. A z toho důvodu jsem si řekl, že na to potřebuju trochu času, minimálně trochu, nemusí to být moc, ale aspoň pár hodin. Takže já jsem před natáčením této 12. epizody několik hodin kooperoval a jednak, teď jsou level 320, začínal jsem, když jsem se dostal sem, tak jsem byl level 279, takže jsem udělal 41 levelů od včerejška. Jo, což je dobré, ale dobře, nebudu k tomu říkat už nic víc, je to dobré, jo. Jsou na levelu 320, každopádně. Pořád tady byla ta věc, že jsem měl ty nejobyčejnější basic věci, které byly holé, jo. Našel jsem tady tuto tonfu, je to super, ale ta tonfa měla k ničemu vlastnosti. A já jsem se rozhodl, že k natáčení té 12. série už to takto nechci. A proto na to potřebuju peníze, Umbra City, Spirit Iron Chunky a neskutečnou obrovskou hromadu peněz. Takže jsem udělal x kooperací, hromadu kooperací, jo. Některé byly na vyšších levelech, některé byly na nižších levelech, ale udělal jsem hromadu kooperací. A za tu hromadu kooperací jsem získal nejaké Umbra City. Jo, některé byly Quality, některé byly Fablet, většina z nich byly ty obyčejné. Tak jako tak jsem některé získal. To znamená, že díky tomu jsem si mohl vylepšit ty moje věci. Jo, takže mám tady Change to Attack Dexterity, to jsem neměl, to jsem si vylepšil. Jo, mám tam Break, Parry, Pierce Guard a Weaken Ranged Weapons. Táto tonfa, když pominu teda tu úplně první vlastnost Yokai Close Combat Damage, tam bych spíš bral Human anebo jenom Close Combat Damage, ale dobře. Táto tonfa je dobrá, jo, je level 217 plus value 22, je to dobré. A co jsem vlastně našel mimo tu kameru, tak je tohle. Sayorarashi a
úplně to stejné. Měla všechny vlastnosti špatně. Kompletně všechny do jedné vlastnosti měla špatně. Takže, teď jak jsem říkal, že jsem udělal hromadu kooperací online, kdy jsem jenom já pomáhal lidem, nikdo nepomáhal mně, to vám potom ukážu ve statistikách. Jo, nenechám si pomáhat, nejsou jakože takový ten, jak to říct, ne, že úplně podvodník, ale prostě nebudu říkat, dokončil jsem Nio beze smrti s tím, že mě nějaký člověk na 750. levelu to všechno vymlátil za mě. Ne. Nikdo mě nepomohl, mám to ve statistikách, všecko vám to ukážu. Každopádně, mám tady Wind Damage, Grapple Damage, Hide Guard Key Reduction, velice důležitá vlastnost, neskutečně dobrá vlastnost, Pierce Guard a Skill Damage, jo, a Status Ailment Augmentation Blaster. Táto Kusarigama bohužel stále pořád nemá Change to Attack, jo. Change to Attack, toto bych potřeboval dát do té Kusarigami. Nejde to, nevadí, neřeším to, jo. Ona má 2413, táto má 2125 s tím, že má Dexterity B+, táto má Dexterity D+, což je to nejhorší. Ale díky tomu Change to Attack mám o, já nevím kolik, skoro 300 multiplier větší, jo. Dál, Luk, Kanon. Mírně jsem upravil, nechci na to moc plýtvat. Každopádně, jak jsem vám teďka i říkal, že jsem udělal hromadu kooperací, tak já jsem tam našel tyto dvě věci. Child of the Sun, Unifier of the Warring States, set, jo? Child of the Sun, brnění a Child of the Sun, rukavice. Tento set, určitě ho všichni znáte, má tohle. Increase luck when absorb Amrita. Velice důležitá věc. Potřebuju buď to ještě jeden kus, anebo potřebuju Yasakani Matagama. Nemám ani to, ale to je jedno. Jo, jsou na nějaké cestě. Jediné, co mám v úvozovkách, jakože horší, tak je táto helma. Nicméně vyrobil jsem si zase novou. Je level 228 plus value plus 2. Dal jsem si do ní štěstí. Defense from behind, to tam bylo. Equipment drop rate, to jsem tam dal já, protože potřebuju hromadu věcí. Buď to ty věci budou dobré, anebo ty věci prodám, nebo ty věci rozložím, ale potřebuju hromadu věcí. Increase luck when absorb Amrita, naprosto luxusní věc. A jo, a Elemental Damage Reduction Guardian, to jsem si tam dal, tady to konkrétně tam bylo, ale mám to potom ještě v gaťách, to vám ukážu. Já jsem byl s frajerem, který byl, nevím na jakém levelu, každopádně byl taky tak jakože opatrný, až moc opatrný, skoro vůbec mě nepomáhal, abych byl přesný. Ale to je jedno, mě tam napadali Umbra City a jsem byl spokojený. Tak. My jsme byli proti Rukorokubi a ten Rukorokubi mě přes obranu touto helmou, jo, já jsem měl Elemental Damage Reduction Guardian, já nevím, 33 nebo kolik procent, když jsem to měl na maximu, a, nebo 29, to je jedno, jo, prostě 30% a on mě bral 2000 ohnivého poškození přes obranu s touto helmou. Jak jsem si řekl, že jo, jednou jsem to vybránil, podruhé jsem to vybránil a už jsem měl, co já vím, tak 10% života a hořel jsem, jo, takže to je k nepřežití. A z toho důvodu jsem si řekl, že to potřebuju třikrát. Třikrát to momentálně nemám, ale to nevadí, mám to totiž dvakrát, jo. Toto jsem si sem dal, Elemental Damage Reduction Guardian, 29 a 29%, když se to naplní, bude to asi 33-34%. Jo, takže mám minimálně 60% a potom to bude zhruba 66%, takže toto je první důležitá věc. Každopádně, co je úplně nejdůležitější, tak toto je plus value plus 2, dobře, na tom ještě budu dělat potom. Toto je 217 plus 20 a všechno, co tady vidíte, krom té defenze a krom těch asi životů, tak toto jsem upravil, toto jsem taky upravil. Tady, toto stejné, jo, Unlimited on me, jo, to jsem si tam dal, štěstí, podle mě dobré, taky jsem si to tam dal a tak jsem tam taky dal. A toto je co?
To je nějaký ten Extraction nebo něco. Ano, Extraction, jo, to jsem tam taky dal. Jo, a Close Combat Attack, to jsem tam taky dal já. Tady. Running Speed jsem tam dal, Everlastingy, toto tam bylo, toto jsem tam dal taky já, toto jsem tam dal taky. Toto tam bylo, toto tam taky bylo, toto tam taky bylo, toto jsem tam dal já, toto tam bylo a toto jsem tam dal taky já. Jo, to znamená, že já tady mám Equipment Drop Rate. Tady ne. Tady taky ne. A tady mám další Equipment Drop Rate. A ještě mám jako sekundárního ducha, už nebudu mít toho páva, ale budu mít Daibu, protože Daiba má jako sekundární duch 16% Equipment Drop Rate a kdybych ho měl jako primárního, tak má 32 a ještě k tomu má nějaké štěstí. Jestli ho budu mít tak nebo tak je jedno, je to nedůležité víceméně. Smyslem teďka i toho, co chci říct, tak je, že mám podstatně lepší věci. Furt to nic nemění na tom, že ty mise jsou 400 levelů nade mnou, ale už jsou jenom 400 levelů nade mnou, ne 450, takže je to lepší. A bohužel, co bylo nezbytně nutné, tak tady toto Child of the Sun, že má stamina, to by mě nevadilo, ale že to má Required Strength 19, to mě neskutečným způsobem trhá srdce, ale já potřebuju ještě ten jeden díl a potřebuju toto. Jednak to má Equipment Drop Rate a především to má zvýšené štěstí za příjem Amrit. Jo, tomu se říká investice. Takže takové to mám věci a říkám, trvalo mě to několik hodin, udělal jsem x kooperací a nebo několik, jakože ne, že několik hodin, tak já jim možná třeba hodinku, ať nežeru, ale potom jsem byl minimálně další hodinu, tak jsem byl jenom v Blacksmithu a já aj v té 11. epizodě jsem se pokoušel jakože udělat něco v tom Blacksmithu a něco jsem tam třeba udělal. A když pominu to, že nemáš ty peníze a tady toto, tak na některé věci, pokud chceš, aby to mělo nějaký výsledek a pokud ty boty a to brnění a ta helma mají nějak vypadat, tak člověk na to potřebuje trošičku klidu, jo? Já zase nechci hledět hodinu v té epizodě, nechci hledět hodinu do Temperu nebo do Reforgeu, nebo tam kupovat a prodávat věci, takže z tohoto důvodu jsem to udělal za kamerou. To by bylo asi tak všechno k tomu vysvětlení, myslím, že už to tady vysvětluju dlouho a dlouho, ale pořádně přijde lepší, já nevím, třeba 10 minut, nebo já nevím, jak dlouho to vysvětluju, to tady vysvětlit nejak, než udělat 2 nebo 3 hodinovou epizodu, jak zháním boty. Jo, takže zhruba nejak tak, a teďka už teda se konečně posunu, půjdu tady na tuto misi a říkám, věci jsou podle mě super, equipment drop rate mám hromadu, takže jo a samozřejmě resnul jsem si staty, resnul jsem si skilly, takže mám hodnotu magie, hodnotu spirita jinou, hodnotu body, staminu sílu a celkově to mám tak jakože proměněné, předtím jsem to měl trošku jinak. Navíc některé věci, které jsem měl třeba v magii, tak protože bych potřeboval mnohem víc bodů, mnohem, já klidně aj 20 bodů do magie bych ještě chtěl, ale nemám, jo, nemám na to levely a tak dál, furt něco nemáš, když to hraješ tuto hru, klasika, ale tak nějak to je, jo, takže takové vysvětlení, snad vám to nebude vadit. Kdo z vás třeba, nevím, by chtěl nebo chtěl vidět ten proces, jakože úplně celý s tým, kdy jsou vlastně úplně holí, nemám vůbec žádné věci, nemám žádné peníze, nemám nic, tak se teda omlouvám, že jsem to udělal takto za kamerou, ale ono to opravdu není nic moc, když to musíš hrát tak moc opatrně, jo, furt jsou 400 levelů pod, furt to budu hrát opatrně, ale věřím tomu, že když mám všechny věci, base level, já nevím, 217 nebo kolik a plus value je třeba 21 nebo 22 nebo kolik to, tak je to lepší, než když mám všechny věci holé a level 200 a na nich nic a plus value je 0. Jo, takže zhruba tak nějak a já už se teda i dopustit do
do té mise. No tady. Jo. Pořád jedu a pojedu i nadále naštěstí. Na ten se nic nezmění, naopak, ještě ho víc dotuju vlastně dajbou teďka. Ajajajajaj, Ninken. Vidíš, tak jsem se rozběhl, jak jsem se zastavil. Jo, takže. Ale přijde mně, že jsou silnější už. Už teď mě to přijde lepší. A teď si vím, když udělám třeba ještě 100 levelů. Když se povýším ještě o 100 levelů. Podle mě to je na dobré cestě. Není to ideální, ale je to na dobré cestě, mám za to. Toto je sniper. To znamená, že míň vydrží. Oh, chuďa to divho. Jejda, chuďa to, jak je kůslív mezi těma dveřama. Co to má? Jet a rozbíjá. To je to nejdůležitější a nejhorší zároveň. A tady jsou tři. Jeden, druhý. A ještě tam napravo. Víš co, já jich obejdu, protože to nechceš se s něma být tady s těma to. Tak, co tady máme? Taky rozbíjá. A toto je bojovník, toho podle mě nedomlátím najednou. Nebo... Kaš, ale jo, to půjde. Jo, hej, to bylo tak, tak. To bylo tak, tak, ale dobré, je zavětřený. Tyjo. Ale já jsem teda rád, že mě nezasáhl. Opravdu velice rád. Ale jsem přesvědčený o tom, že kdyby mě zasáhl, tak, no teď je otázka. Jenom tak by mě zabil, jo? Jenom tak prostě, kdybych byl holý, tak by mě zabil, ale... No oni jdou oba dva. O, to je zase Ninken. Ale kdyby byl zavětřený, a ještě kdyby měl rozbitou tu jedničku, asi by to bylo dobré. Ale minimálně, kdyby byl zavětřený, já si myslím, že s týma to novýma věcma, které mám, protože toto, dívej, toto Child of the Sun, to má 9,4% damage reduction. Jo, toto je podle mě jedno z úplně nejtěžších, že je to dobré a že se mě to líbí, to je druhá věc. Ale toto je podle mě opravdu jedno z těch lepších, ne-li nejlepších brnění, které vůbec jsou v této hře. No a pěkně jako... Armor of the Exceptional to není, že? Ne, škoda. No jako... Za mě... Ta moja výdrž to nevím, já se nenechám od nich mlátit. Možná kdyby byli zavětření a ještě kdyby měli rozbitou tu zbraň, tak si myslím, že by to mohlo být relativně, nebo jak to nazvat, v pohodě, jo, ale... Ale už teď mě to přijde lepší. Štěstí mám.
A hodím si Saisetsu. Protože potřebuju hromadu zkušeností. $16,000, jo, by the way, já jsem vám to sice ukazoval a říkal, ale Wind Damage Weapon 50%, 50%, hej, toto je podle mě naprosto skvělá věc, protože takto na ten Death Blow, tak to nejde až tolik vidět, ale na ten Grapple, já jsem mu vzal 4,5 tisíce, já jsem mu vzal 16,000 fyzického poškození, a 4,5 tisíce elementárního poškození a to je podle mě toto je opravdu dobré. Ačky tady není kostlivec, jak to? Počkat. Toto bude ale Nurikabe. Ne, ježišmarja, počkej, teda ne Nurikabe, Namahage jsem chtěl říct. No ale jeho kus teda. To se musí nechat. No tady. Nejspíš z toho nic nebude, ale. Teď já nevím, kam se to dá obejít. Hudba. Ne, to snad ne. By the way, toto, přesně toto, co jsme teď viděli, tak Guard Key Reduction, jo? Lidi, doporučuju, opravdu toto mějte. Guard Key Reduction. Buď to upřednostněte to, co používáte, high, low nebo mid. A pokud používáte všechno, nebo pokud používáte často Living Weapon a jiné než Meat, tak si dejte jenom Guard Living Weapon, teda Guard, jak se to jmenuje, Meat, Guard Key Reduction. Ale určitě si toto dejte, protože toto je věc k nezaplacení. Vidíš to, 4477 jsem mu vzal jenom elementárního poškození. A oproti tomu včerejšku, oproti té 11. epizodě, tak mám 41 levelů navíc, jasně, ale já jsem přesvědčený tím, že je to těma věcma. Počkej, ne, hej, to bude zase ten Namahage. Já nechcu. Ne, není, ježiš, to jsou rád, děkuju. Děkuju. Opravdu si to velmi vážím. Opravdu to cením. No. Nevím teďka, jak dlouho to hraju, ale přijde mně, že jo, tuto misi, ten můj úvodní proslov do toho radši počítat nebudu. Nicméně přijde mně vhodné něco třeba vysvětlit. Jako třeba toto. Já jsem vzal 2000 skoro, 1993, a to mám jenom White 20. Bez toho plného elementu.
Jako to Wind Damage, to je naprosto skvělé. Dívej, hodím si ještě to Saisetsu. Protože... Sušit to Saisetsu zase Ninken. Sušit to Saisetsu v inventáři. A mít nízký level. Toto je sniper. To mně nepřijde zrovna rozumné, jo, takže dám si Saisetsu. I když je to vzácná věc, nebo vzácná, no, a jo. Jo, samozřejmě, pokud trošku víš, kde, tak si ho zeženeš. Pokud víš jak, tak si ho můžeš aj vyrobit. Nicméně výroba toho Saisetsu rovněž něco stojí. A my víme, co to je. A víme, že to je docela drahá sranda. Protože Saisetsu je dobrá věc. Dvě věcičky mě z něho padly. Co vy na to? Za mě dobré. Každopádně, já bych chtěl toto. Toto se mně líbí. Ale ne. Nebudu s nima bojovat. Já jsem to vybránil. A já si myslím, že by mě stejně zabil. Ale já si myslím, že ty slabší... Jo, toto je... To je řízek, to vidíme prostě. Ale dívej, tady je Saisetsu, jo, jenom tak mimochodem. Ale já si myslím, že ty slabší, ty normálnější trošku, ne takový to hoved velký. Tak já si myslím, že tých bych přežit, jo, pokud by byli zavětření, ano. Pokud by byli zavětření, ale tak to je snad jasné. Tak tých si myslím, že bych snad přežít mohl. Tak, pojďme. Jsou zvědav. Tři tisíce, čtyři tisíce, pět tisíc. Já mám... 6, 7. Já mám increased damage consecutive attacks. To se mně nezdá. To se mně nezdá. Proč mě to damage stoupalo, když jsem na ně útočil? Protože mám close combat attack increase. Protože mám příjem Amrit a měl jsem extraction. Ale to nemá vzestupnou tendenci. Proč mě stoupalo damage? Dívej, Fablet Umbracit. Tak, Request from Ginchio. Zkusím. Jo. Tak jak jsem říkal v minulé epizodě, vidíme co-op defeat 0-0 nic, je mě to úplně jasné. Pro kontrolu, kdyby někdo nevěřil, devs 0. Jak jsem říkal v minulé epizodě, že mise, jako je The Ocean Roars Again, jestli je to level 38, jestli je to level 200, nebo je to level 450, 720, nebo 970, anebo všechno, co jsem vyjmenoval v jejich Twilight verzích, že to nedělám, tak opravdu mě to mrzí, zejména vůči těm lidem. Sám to nemám rád, když já si vyvolám kooperátora, nebo chci si vyvolat kooperátora a ten kooperátor dojde a zmizí.
Dovedu to pochopit v některých případech, jo, někdy opravdu se to tým lidem nehodí. Z nějakého důvodu. Takže samotného mě to mrzí, když se toto stane, ale opravdu, jak jsem říkal minule, já vím, že bych ho prostě neporazil. Tého bossa. Jo, pokud půjde o kohokoliv normálního, fakt s tím nemám problém, ale ne u mý bozu. Takže... Co to je? Opravdu nerád, ale občas to aj já musím udělat, ale... Dodal bych, že to dělám jenom, když k tomu mám opravdu důvod. Jo, nedělám to jakože... To jsem taky mimochodem viděl, proto to říkám, jakože si to nevymýšlám ty věci. Takže třeba... Nějaký frajer, nebudu, určitě nikoho nebudu jmenovat. Vidíš to, já jsem furt neviditelný. Toto je krása technologií. Frajer, který byl, když já jsem si ho třeba zavolal a byl jsem třeba v misi level 27 nebo 38 nebo 5, jo, prostě v těch začátečních misích, tak on mě nepomohl. Jo, on si asi řekl prostě, nejsou tady žádné zkušenosti, ani věci mě tady nepadnou, tak proč bych mu pomáhal takovému někomu. Jo, ale když jsem si ho potom vyvolal, třeba toho člověka, jo, už jsem byl třeba na misích level, nevím, 500-700. A znovu jsem hledal kooperaci, protože mě ta hra baví, jo, ne že bych jich neuměl porazit sám, ale já to hraju online a hraju to online velice rád, protože ta hra, ten obsah té hry je vlastně nekonečný. Když si to hraješ s lidma, tak je to nekonečné. To, co děláš, nikdy v životě neskončí. Jo, pokud tam budou teda ty lidi. Takže... Online to hraju velice rád, ale že bych někomu jenom, dívej, další sajsecu, že bych někomu jenom tak prostě odcházel z misí, protože se mě nelíbí, nebo protože to je mise level, nevím, 10, 12 a já chci randál zkušeností a proto to pro mě není dost dobré, tak to ne, to fakt nedělám, protože je pravda, že za to nic nedostaneš, jo, nedostaneš za to věci, které se ti budou hodit, nedostaneš za to vůbec nic, ale to furt nic nemění na tom, že za to dostaneš za první umbracit a za druhé, a to je podle mě důležité, nejenom Unia, celkově si myslím, že to je důležité. Nemusíš dělat všechno, jenom to, z čeho máš nějaký užitek. Dám příklad. Protože někdo ti řekne, z dobrého pocitu si nic nekoupíš. Ano, to je pravda, nic si za to nekoupíš. Ale, jak jsem říkal teďka, v tom úvodním proslovu, dívej, mise splněna. Jak jsem říkal teď v tom úvodním proslovu, tak udělal jsem hromadu kooperací. A jedna z těch kooperací byla naprosto skvělá, to mě vždycky zahřeje u srdce něco takového. Fakt normálně toto, takových kooperací není moc, ale opravdu toto, neskutečně mě to bere, takovéto věci. Našlo mě to kooperací The Iga Escape level 70. Jo, byl tam frajer, nebudu říkat, jak se jmenuje. To asi není úplně důležité. Nechci tady nikoho vychvalovat nebo pomlouvat nebo prostě cokoliv, určitě ho nebudu jmenovat. A počkej, bylo to teda to Iga Escape level 70, byl to úplný začátek mise, úplně nic, to úplně tam bylo všechno. Nový start mise. A ten člověk to hrál poprvní, jo? To poznáš, to vidíš prostě. Když to někdo hraje poprvní, tak to poznáš.
Protože on všude chodil, rozbíjel bedničky, nevěděl, kam má jít. Tam, jak jsou ty otočné dveře, tak prostě nevěděl, jak se ty dveře otáčí. Jo, prostě to hrál po první, v pořádku. Super. Další člověk, co si našel naprosto úžasnou hru, jenom chválím. Ale prostě to hrál po první, ten člověk, jo. No a já se v tom celkem vyznám, jo, dejme tomu, že já už jsem to párkrát hrál oproti němu, takže já třeba vím, kam mám jít, vím, kde jsou truhly, vím, ve které truhle, nebo jakože který loot ti dá, to nějaké třeba Young Samurai Slugs nebo Young Ninja Slugs a podobně. Jo, a já když vím, kde to je, tak já to tým lidem řeknu. Ty to nemusíš najít v té misi, ale já tam ty lidi zavedu. Jo, protože já z toho mám radost. Já chci, aby se tým lidem dařilo, chci, aby jich to bavilo ta hra, aby to i tuto hru hrálo co nejvíc lidí. Takže jim prostě pomáhám. No a tak teda. Frajer. Jo, vymlátili jsme tam pár těch ninjů, borec měl meč. Já jsem si dal samozřejmě tonfu, že na ninje, to je jasné. Nebudu s nima bojovat z kusů. Jo, měli jsme. Frajer měl meč, já jsem měl tonfu, všechno bylo super. No a teďkaj, jak máte na začátku mise? Jo, ale co s tímto? Jak je na začátku mise ten Amrita Fiend? Víte všichni, co myslím? Jo, ten zelený. Tak. No a teďka je k němu vede dvojí cesta. Jo a samozřejmě, pokud to hraješ po první, nebo pokud to prostě nevíš, tak docela lákavá je ta cesta, kdy ty bys ho měl napadnout ze zadu. Je to super. Ale když tam a půjdeš, tak propadneš podlahou a spadneš přímo na tu past. A ta past tě nejspíš zabije. Jo, nemusí, jasně, ale když to nevíš, když jsi tam poprvní, tak tě to nejspíš zabije. Jo, stalo se nám to všem, prostě zabije tě to. No a my jsme teda, říkám, zabili jsme prostě pár ninjů, jo, bylo to super. On měl meč, na midstance, bylo to na pohodu všechno. No a já jsem mu tam ukázal některé looty, on prostě běžel někam, běžel úplně jiným směrem, ale to je jedno, jo, hrál to poprvní, já jsem rád, že to hrál poprvní. A běžel prostě jiným směrem, tak já jsem ho nasměroval správně. Pak tam byla nějaká truhla, kterou on minul. Já, protože používám Divination Talisman, tak jsem ji neminul, tu truhlu, tak jsem mu ji ukázal. Jo, pak tam byl nějaký loot. Protože používám Divination Talisman, tak jsem ten loot viděl, tak jsem mu ten loot ukázal. A bylo to super. A on se držel za mnou, jo. Prošli jsme týma dveřama, které on nevěděl, že tam vůbec jsou, nebo jak jich otevřít, tak jsme prošli dveřama, žebříkem. Jo, a teďka i tam byl ten Amrita Fiend. A já jsem běžel doleva tou správnou cestou. A on běžel doprava. Teďka
propadl tým aparat, já jsem to věděl, co se stane. On propadl tým aparat svýma dveřma, spadl na zem, spadl přímo na tu past a ta past ho okamžitě zabila. Klasika, viděli jsme to 100x už všichni, jo? Není na mapě. No a ta past ho zabila. Tak dám nové vyhledávání. Našlo mě to frajera znovu. A on použil... Já to tady ani nemám. Toto. Toto prostrate on udělal, jo, když mě viděl, tak to se mě poklonil. A... Teďka i normálně šel za mnou. Už to? Už... Už jakože si... Ne, že nehrál na průvodce, nebo jak bych to řekl. Ale prostě když viděl, že jsme tam vymlátili, jo, nějaké množství těch nepřátel a že jsem mu tam našel nějaké truhličky. A dokud šel za mnou, tak všechno bylo dobré. Všechno bylo úplně OK. Ale jakmile se vydal jiným směrem, tak do 5 vteřin bylo po něm. Tak si potom mě našel po druhé. Jako kooperátor asi mě našel po druhé. No a potom šel za mnou. A normálně fakt šel prostě kousek za mnou, jenom kousíček za mnou normálně šel. $20,000. Jo, šel normálně kousíček za mnou. A teďka i. Šli jsme. Pohoda, hej. Pohoda, všecko na pohodu bylo. Všecko bylo na pohodu. A teďka i on zase se prostě... On prostě chodil krok za mnou a co já jsem, kam jsem mu ukázal, co má dělat, tak to dělal. Bylo to super, super to bylo. A teďka i on prostě zase šel kam si jinam. Najednou po několika minutách si řekl, bude super zase to vést sám. Já se v tom vyznám lepší. A zase prostě šel jinam. A pak tam na něho vyskočil ninja. A začali ho tam snajprovat, ne? A začali ho tam snajprovat. No a on to teda vymlátil všechno, čikulka jenom tak mimochodem. A pak došel za mnou a pak už se ode mě nehnul, ne? A já jsem mu našel v té misi, tak jsem mu našel všechny ty ninja loki, které tam jsou, všechny truhly, všechny looty, vymlátili jsme všechny nepřátelé. Všechno bezpečně a on tam sice stoupnul na ty pasti, ale já jsem věděl, že na ty pasti stoupne, takže já jsem si stoupil před to s tou tonfou, aby to střílelo do mě, já jsem to samozřejmě vybránil. A vymlátili jsme úplně kompletně celou tu misi. A nevím, jestli mám jít na toto Silvermine Rides. Jo, a vymlátili jsme úplně celou tu misi. A potom vlastně jsme porazili toho bossa. A on zase potom vlastně po konci té mise tak mě udělal to gesto prostrate. Ne, což je podle mě asi úplně ta největší, to takové to nejvíc uctivé gesto, které tady je. Takže takovou jsem měl dneska kooperaci a podle mě takováto kooperace je takový to, takový, jo, že když ty vlastně pomůžeš někomu
kdo opravdu neví, neví kam má jít, neví které, já nevím, dveře a nevím co to, jo, které dveře vedou kam a podobně, neví to prostě ten člověk. A když ty mu pomůžeš, tak já osobně z toho mám opravdu radost, pomalu větší, než kdybych za, jo, třeba dívej, teď mám 725 milionů a sundal jsem jednoho frajera a mám za něho 14 milionů, jsem za něho dostal, jo. A kdybych, jo, a když prostě si v té kooperaci a teď děláš mise, level, já nevím, prostě třeba 70 nebo 20 nebo 50, je to jedno. Tak z toho nebudeš mít žádné XP, prostě ty tam strávíš několik minut času a nemáš z toho absolutně nic. V lepším případě ti spadne nějaký umbracit, budeš z toho mít třeba jeden umbracit. V horším případě ti nespadne ani ten umbracit, ale ten pocit, prostě ta vděčnost těch lidí, že lidi umíjí být aj hodní, nekeří, jo, že někteří lidi fakt umíjí být aj dobří a to mě osobně jakože fakt udělá radost, takové to. No. Když tak, podle mě, teďkaj, vlastně jak to hraju, teď, jo, myslím toto a teď, tuto 12. epizodu. Tak oproti tomu včerejšku, jo, jsou na 322. levelu, podle mě oproti tomu včerejšku, je to znatelně lepší. A myslím si, že těch 40 levelů, které jsem udělal, v tom nemají až takový podíl. Myslím si, že drtivou většinu toho podílu v tom mají právě že ty věci. Takže... A ono se... Jak to, že tady... Oni ho přestěhovali sem, jasně. Ono se to aj lepší dělá, když jako ne, že bych nemusel být opatrný, to ne, prostě opatrný jsou, ale tak to vidíte, ale není to takový ten, já tomu říkám zběsilý útěk prostě, není to úplně takové psycho toto, co dělám. Hej, vidíš to? Já jsem mu vzal 10 tisíc a něco. 11, dobře, já tam ten byl myslím 10, to je jedno. A 4570 elementárního. 11 a 4570. A kdybych měl ještě v něčem elemental damage. Jo, to znamená ideálně něco takového, anebo wind damage. Jo, tak by to bylo ještě lepší. Sice mě to teď vydrží míň, ale mám tady extend elemental efekt, tak je to furt dobré. Hlavní je, počkej, je to pořád, je to doufám pořád flying bolt toto. Jo, to se mě ulevilo. Earth o Mamory Charm. No, já se jdu obnovit, když to mám doslova za rohem. Co? Aha, vidíš to, já mám svou první miliardu. Miliarda 34 798 847. Je to super, jenom co je pravda. Každopádně.
obejdu toho Willmonka. Proč? Jsem vám říkal v některé z minulých epizod. Nespomenu si ve které, ale vím, že jsem to říkal. To je hlavní. Přemýšlím, že bych si dal... Jo, já si dám Sajsetsu. Na to to je. Oh, jak to, že o mě ví? Proč o mě ví, neví někdo? Sayora Rashi. Nádhera. Ale ne, podívám se na ňu potom. Ne, podívám se na ňu hned. Shinatsu Hiko Wind, hej, vidíš to, já mám větrnou kusarigamu, hej, tak to mě, hej, tak, ale to mě ale bere. A vsadím cokoliv, že je to proto, že mám, tady mám štěstí 23, tady mám štěstí 24 a mám Luckbringer talisman. A to mě bere. Takže dívej, už jsem našel dobrou kusarigamu. Co mě trochu mrzí, nebo trochu hodně, já si ji možná ani nedám, protože tu kusarigamu, co mám teď, jsem vám ukazoval, ale na vteřina už nás nezabije, jo. Takto upravit kusarigamu je docela, nebo spíš hodně, hodně drahé. A upravovat ji tak znovu, to nechci. To nechceš. A navíc nikde není psané, že půjde tak upravit. Jo, ta kusarigama nemusí být stejná a ne v každé kusarigamě můžeš udělat všechno. V každém předmětu, nejenom kusarigamě. Jo, takže v této prostě může být na výběr něco. A v jiné to být nemusí. Takže uvidíme, jestli ji budu upravovat nebo ne. Každopádně mám ji... Mám ji zamčenou, tak je to dobré. Já si na ní mrknu potom. Teď ne. Omamori. Hej, proto to mám slabost. Pro ty Omamori. Protože oni mají 4 do všeho. Do všech odolností. A odolnosti jsou důležitější, než se může zdát. Takže. Dáme si štěstí. Ten větr, bohužel, jo, když jsem měl toho páva. Teď mě to vydrželo díl, ale... Podle mě je to lepší. Je to lepší, si myslím. No a co je na tom nejlepší? Tady je Shinobi box. Takže už to bude jenom lepší a lepší. Protože... Já nemůžu použít kanon, protože ta želva by po mně šla. No jo. Já potřebuju... Já se potřebuju odkryt. Se potřebuju odkryt. Zhruba tak. Toto je podle mě ten no Yoki se dvěma meči.
Jo, já ho normálně sundám najednou. Že by se mě naplnila familiarita, nebo proč jich sundám najednou? Jo, oni dávají aj ty divine fragmenty. Každopádně, já si jdu pro ten klíč. Ale z čeho mám opravdu obavy? V této misi. Ta kusa je dobrá, že mě když dojde ten větr, tak já už stejně mám větrnou. Ne tak silnou, ale pořád je to větr, takže spokojenost. Už nemám štěstí. Já přemýšlám, jestli ho obejdu, tohoto frajera, anebo s ním budu bojovat. Vzhledem k tomu, já už nic nemám, já ho obejdu. Já si myslím, že je to Yoki se dvěma meči, ale pokud není, pokud je to Namahage, tak to jako, to je ještě horší. Ale podle mě, takto. Není to Yoki se dvěma meči, ale Yoki s kanónem, ale to je vlastně to stejné, že? Jo, jakože na blízku on se chová, jako by měl dva meče. Každopádně. Toto, tej není bývá boku boku. Ty, jo, tak to děkuju. To si opravdu, toho si opravdu vážím. No, ale tady je Počkej. Jo, aha. Já dobře vidím. Je tady bývá boku boku, ale... Ou. Oh, vidíš to? Ještě, že jsem se tam neskoval. Dobře. Počkej, já se potřebuju dostat... Nahoru. Já, hej, to vidíš, to jak letí zas. Já to tady trošičku vyčistím, aspoň trochu to tady jdu vyčistit. Protože kdyby se to zvrtlo, a to se může stát, tak já nechci unikat před někým s tím, že tady je dalších 15 nepřátel důle. Jo, a to, že za to dostanu pár desítek milionů, je jenom takový příjemný bonus. Nicméně. Dívej, ano. Všechno jde, když se chce. Takže ono je normálně lepší sundat ho ze spodu, než z vrchu. Nevidíš to, jak letí normálně. Ale... Ono to bude možná znít jako nesmysl, co teď řeknu, ale čím líp mě to jde, tím víc mě to baví. Ne, že by mě to nebavilo předtím nebo něco, ale... Jasně, zapomněl jsem. Teď nevím, on zeskočí důle. Nezeskočí. Hej, já jsem to přežil. Já nikde nemám receive firearms damage a já jsem to přežil. Toto je ale taky sniper. Toto je ale podle mě sniper.
Child of the... Hej. Vidíš to, co já? Vej. Bota. Jo, já si ju nemůžu dát, protože bych byl na 76%, ale já si ju upravím, tu botu. A až ji budu mít, tak budu mít bonus when absorbing Amrita increase luck. A až budu mít to zvýšené štěstí při absorbování Amrit, mimochodem má to ještě minimálně plus 5% k tomu. Equipment drop rate. Tak se mě budou ještě lehčí hledat věci. To je síla. Počky. To jako on mě slyšel a tak to zešílel. To vidíš, to on mě úplně zbláznil. Tému říkám být agresivní. Vidíš, to on mě po mně jde úplně jak najatý. Radši ho sklidíme. Já to vybráním, protože mám Guard Key Reduction. No. Za mě super. Ne dobré, ale super. Takže. Víme, co teď bude následovat. Je mně jasné, že to víte. Ho, ho, ho. Správně, jdu si pro Gyokuta. Tady je nějaký loot. Pětistovka. Kde je? Kolik jsou tady ty lidi? 330? 337, vidíš to? ...291... ...293. Necelou dvojku jsem za to dostal. Každopádně. Ano, dělej. Tak, máme Confusion. Zetřesu tě. Neváhej a toč. Tak, krása, co myslíte? No, přemýšlím, co teď, ale... Já bych nejradši šel na tygříka. Každopádně, já si jdu dát ty boty. Tyto boty. Takže mám
Increase luck when Amrita absorb. Jo. Nicméně mám 76% equip load. Takže já si musím jít resnout staty znovu. Takže vymyslel jsem to ještě trochu jinak. Našel jsem, že jsem, ani jsem si toho nevšiml, ale v inventáři jsem měl novou helmu. Takže toto je moja stará, nalevo, 228 plus value 2. Napravo, nová, teda nalevo teď nová, 223 plus 22. Takže upravil jsem si ju. Toto tam nebylo. Nic z toho tam nebylo, takže jsem ji upravil. Takže teď má equipment drop rate a protože se mě nechce znovu resovat ty staty, mohl bych to udělat, ale prostě se mě nechce. Tak, tyto boty jsem si taky upravil. After purification increase attack, zero key bonus increase attack, running speed a to nejdůležitější weight reduction. Takže já když si ty boty dám, tak už jsou jenom na 73% a dal jsem si 3 body do toho, jak se to jmenuje, do staminy. Jo, mám staminu, počkej, nedal. Jsem si tam ty 3 body nedal. Aha. Tak to vysnádaj. Ne, nevyjde to. Ještě jeden bod potřebuju. Jo, takže... Až to půjde, tak si dám tady tyto boty. A budu nacházet ještě o to víc věcí. Každopádně, jdu teda dál. Disappear in Raniatai. No jo, to bych mohl zkusit. Sandalwood Splinter. Za to je 50 tisíc. A ono to není, aby ti to přidalo Amrity, ale aby ti to naplnilo Amrita, goče, mě to jasné. Tak. Z těch bot mám obrovskou... Jo, počkej, já si musím vyměnit toho ducha. I když ten... Ten Gyokuto má... Má vlastně, on má when living weapon luck, jasně. Toto má wind damage 15 a 4,5, 19,5%, ale to je jedno, zůstanu u kata. Je to čím dál lepší. To by mělo. Teď jsem zežral dvakrát tygříka, ale... To snad nebude až tak vadit. To je borec. Jdeš obejít? Jde. Jsou rád, že z nich padají ty fragmenty. Teď nevím, neobjevují se tady ty hlavy. Nějaká tonfa. Nějaký šarm. Jo, ale pojď, ne, toto ne. To když tak až naposledy. To vyvolá toho revenanta. No, toto. Tady není ta umbrella, že ne? To není moc dobrá mise. Moje nadšení bylo docela velké, které mě teď opustilo, protože tato mise... Protože tady jich ještě... Oni jsou na mé všade.
Jo, ale když vidí mě někdo. Jo, dobré. Potřebuju ještě ten jeden level si dát. To je ninja toto, že? Co on to vydrží? Normálně vše to, to snad ne. To ne. Co je toto? To je podle mě zemitý ten Onyuda. No jo, ale to otevříte už od začátku. Tady je důležité od toho odejít, protože on tě zbaví neviditelnosti. On nejde obejít. Toto je Yoki. Hej, mohlo by to být tady, aj co? Tam nic nebylo v té truhle. No. Proč tady mají všichni furt tu paralýzu? To bych možná ještě nějak bral, ale... Tady je ninja. Tento má jet. Já bych si to rozdal s tímto, ale... Dojdu tam ti dva. Dobré. To je dobré. Každopádně já se potřebuju... No dívej, oni to vyžeru, tu truhlu. Ne? To bude v tej nejhorší truhle, jak je ten Revenant. Já se potřebuju obnovit. Podle mě to bude v té truhle, která je úplně k ničemu. To není dobré. Dívej, ale oni už nejsou pak očarovaní. Když jich sundáš jednou, tak oni už potom nejsou. Dívej, já něco zkusím. Nevím, jestli to klapne. Když tu truhlu, jak je kasi, jak odřas. Ty to taky není. Tady jsou ale... Tady je ninja a frajer. Snad není pravda. Fakt zlatí jokajové, opravdu. Já nevím, čekaj, tady je tento ninja. On furt háže ty svoje nesmysly.
No, tady na toto mě napadá jediné řešení. A to je toto. No. Ten šel lehčí, než jsem čekal. Každopádně... Ten. Začíná to vypadat, že na ty moje věci, jak na zbraň, tak na to moje oblečení, už začíná být spolech. Je to lepší a lepší a bude to lepší a lepší. Takže, no a teď si dám vlastně ještě ty botičky nové. A budu mít štěstí. Non-stop. Jo, a by the way, toto štěstí nenahrazuje Luckbringer talisman. Já budu mít Luckbringer talisman, což je aktivní štěstí. A k tomu budu mít ještě druhé aktivní štěstí z toho Child of the Sun. Já se jdu podívat, jestli mě to vystačí. Dobré. Já si myslel, že to bude 70,1 nebo 70,2 nebo něco takového. Soul Match Cost Reduction, to stojí 15 000. Susano. Jo, já mám milion, já že mám 100 000. Tak to je dobré. Nevím, kde jsem vzal milion. Neví někdo. Jedu jak pila. Tady tuto Sayonarashi. Já si ju nechám, já ju zatím nebudu upravovat. Dívám se první na kusy. Tady to není bohužel. Kolik ona je? 217, 223. Nic. Jo, ještě tonfu se mrknu. 217, 223. Paráda. Paráda na čtvrtou, abych byl přesný. Už to bude jenom lepší. Je to lepší a bude to ještě lepší. Ogr. Toto taky teda udělám. To doufám, že nebude problém. Ne! Snad není pravda.
Kde je ten chcípak? Jo, už vím, už vím. Třináct tisíc a čtyři nebo kolik? Jo, takže teď mám equipment drop rate 6%, to je krásné. A increase luck when Amrita absorb. Tady se objevují ty, ale. Toto kdybys vešel, teď se tam, jo, vezmeš ten loot, teď se tam objevují ty hlavy, tak to není hezké, na ten se asi zhodnem. Ale ta Karakasa Umbrella, to nechceš. Tady je další. Ne. Toto je Yoki se dvěma meči. Jde obejít? Jde. Tady toto byl ten rychlý grab. Co je toto? Tady bude určitě Umbrella. No jistě. Ne, děkuju. Každopádně... Tady mě vlastně zajímá jenom to nějak doklepnu tu misi dokončit. Toto je ten imp malý. Tady je další Umbrella. 9600 a 4500 element. Já se jdu obnovit. Nebo nejdu. Oh. Když to, kolik to má životů. Ale. Co pak nám to tady spadlo? Jaká první věcička nám tady teď spadla? Kdo z vás si toho všiml? To jsou teda zvědaví, jaká bude. Ký, to je dobré, item drop rate, proč ne, air shot, lightning talisman, protection talisman, k ničemu, 215 plus 20, k ničemu, ale dám si ju. No a teď mám close combat damage, plus 12,9, co, jenom, nemá to být náhodou 13 nebo 14, no to je jedno. Jo, takže mám close combat damage 12%. Já jdu teda na tuto misi.
Ale viděli jste těch životů, co to mělo? Ta Flying Bolt. To podle mě není v pohodě. Takže co tady máme? Klasika jeden, druhý. Třetí. Sniper. Kde to má tu dyňu? No a... Už jsem to sice říkal v jedné z předchozích... Co zas? Jo, zapomněl jsem na tebe. Kaltropy a tady máš taky. Hlavně nepadej napravo, prosím tě, pojď sem důle. Tady hlavně s tím pavukem nebojovat nahoře. Protože pokud s ním budeš bojovat nahoře, tento sniper tě zahlédne. Ale když tě ten sniper zahlédne a stojíš tady, tak táto pavučina tě ochrání. Jo, před ním. A pokud tě ta pavučina chrání, uhni kočko, tak ty můžeš takto, zatímco on střílí do té pavučiny, tak ty ho můžeš takto v klidu si zamířit a v klidu ho sundat. Jo, bez nějakého stresu. Já si myslel, že mám kusu, ale to je jedno, nevadí. Dopadlo to dobře, to je hlavní. Hej, jenom ať ten pavouk není červený, prosím. Dobré, všechny vajce jsou rozbité. On bude červený, je mně to úplně jasné. Tak pojď. Není? Vidíš to? Rovnou začne grebem. 7 a 8 tisíc. Tak támu přistála. Moc pěkné. Je tam ten bývá boku boku? Je tam, že? Nevadí, na všechno máme metody. Na všechno máme postupy. Spíš by mě zajímalo, jak budu bojovat s tím pavoukem. Mě napadlo, že bych mu hodil list, ale nevím.
Já jsem Earth Manipulator. Roaring Gun Ammunition, to cením. Co to je, kde je ten sniper? To jiné není nebo co? Aha, tady je. Takže ne, děkuju. Já zas půjdu. A tyto pavouky nepoužívejte zem. A pokud... Ho. Co to? Já jsem se lekl. A pokud jo... Tak ne na Yorogumo. Ten druhý pavouk je otočený, takže jich můžeš vzít po jednem. Dla mě je to tak udělané schválně. I když to se mě zas nezdá, jakože oni by byli takový lidumilové, jo, ti, co udělali tuto hru. Že to tak moc nevypadá. Podle toho Off Withered Grass and Yokai, například. Jo, ale tento už bude červený. Tak pojď k cípáku. Battlewise. To se ne. Hej, ta Daiba, krom toho, že má 16% jako sekundární duch, equipment drop rate plus, a jako primární 32, tak na rozdíl od spousty jiných duchů, tak má normálně praktické využití. Já už nemám to. No tak pojď teda chcípáku. Co to? Ještě, že má to odači. Vidíš to, co to je? Snad není pravda. Proč mám zem na tej tonfě? Naschle. To já nevím,
Jestli si dáte ho Gyokuta nebo ještě něco jiného na to vymyslet. Jako? Ještě je tady jakási čistě teoretická možnost. Suzaku, ale... Do toho bych asi nešel. Dívej. On temu kamarádovi svojemu ubral 8,5 tisíce. A temu kamarádovi narovnou ho uzemnil. A jemu je to natolik jedno, že mu to nepřišlo vůbec divné. Vůbec to tady nikomu nepřišlo divné, co se tady děje. Co je tady? Nic, že? Nic, to říkám. Nevím člověče, nevymyslel jsem to. Nevím, já si asi budu muset dát na ňu tu... Ještě tady je Raiken. Nic, dám si Gyokuta. Vidíš, jaké mám 2 štěstíčka? A to mám pořád, celou dobu. Prayer Beat, to vždycky rád vidím, tady je truhlička. Spirit Stone, Water Amulet, tedy nic, ale to nevadí. 15 000 za 4800, hej, to mě bere, tady vacha na tohoto pavouka. Renegade Dragon, někdo preferuje. Není vůbec špatné. Oni ničí úplně všichni ty staty. Nedojde. Pořádné. Hej, to je fakt, toto je normálně divné, toto musíte uznat. Nebezpečné. Jo, pokud na tebe ten pavouk spadne, tak je to samozřejmě nevyblokovatelné, jo? To asi jasné, ale tak... Říct si to můžem.
Já nevím, já bych chtěl být v Living Weapon, ale... Jak mu mám dát to Confusion, pokud budu v Living Weapon? Počkat. Vidíte to, co já to hraju celou dobu s nulovým Melee Mastery. Terrain efekty nesnášám. Naschle. Oni, když nemůžu zdrhat a rolovat a zdrhat a skákat a mizet a létat, tak to jde. No. Přemýšlám, jestli i dělat ještě další misi, anebo tuto epizodu už uzavřít. Já bych tuto epizodu už asi uzavřel. Dívej, Fabled Umbracit. To je nádhera. Spiderleg Husk 6x, proč ne, ale Fabled Umbracit, to je nádhera. 41 milionů jsem za to dostal. To je jedno, ale dostal jsem 144 tisíc peněz. No. Takže mám spoustu nových věciček. Mám, jo, vidíš to, já mám ten close combat image, já jsem na to zapomněl. Každopádně, co je velmi důležité, takže mám příjem štěstí z Amrit a mám ještě o 6% větší equipment drop rate. Takže teď se mě budou ještě o to lepší hledat věcičky, jo. Level 345. Nevím, jak to připadá vám, klidně dejte vědět v komentářích, ale za mě naprosto super. Jo, už se tak nějak blížím. Body 63, skill 82, dex maximum. Spirit něco, magie, není důležitá víceméně. Takže jako paráda, za mě paráda. Takže já to tady teda ukončím, tuto 12. část. Další... Nevím, toto, nebo toto, jo, uvidíme. Uvidíme se teda u další, u 13. části. Pokud se vám tady tato 12. líbila, popřípadě pokud jste se třeba dozvěděli klidně aj něco nového, tak sem hoďte like, budu za to moc rád. Uvidíme se u další části, do té doby se mějte moc hezky a ahoj.